Jak se raketově posunou ku předu? Mnoho z vás mi psalo, že by se rádo posunulo rychle ku předu. Mám tady pro vás přesný návod. První věc, kterou byste měli udělat, je změnit image. Investovat do oblečení, začít posilovat. Další bod je začít oslovovat všechny lidi. Je jedno koho. Babičky, holky, ženy, kluky, muže. Důvod? Je to z toho důvodu, abyste ztratili ostych. Mezi další bod patří začít oslovovat ženy za účelem dané situace, aby to nevypadalo, že ji balíte. Následující bod je začít oslovovat ženy za účelem svádění a balení, aby poznala váš záměr, protože upřímnost z vás dělá pořádného muže. Další krok by mělo být, že začnete oslovovat ženy v klubu, barech, diskotékách s malým množstvím alkoholu. Je to z důvodu toho, abyste ztratili ostych, abyste byli uvolněni. Následuje bod neřešit, co si o vás myslí okolí. Výjimeční muži, kteří jsou žádaní, neřeší okolí. Máte prostě svůj svět. Mezi další bod patří začít svádět holky při tanci. Vytvořit si svou imaginární bublinu s holkou, s kterou tančíte. Je to velice důležité. Mezi další bod by mělo patřit, že budete brát holky na rande, schůzky a budete to tlačit do zdárného konce. Vztah, nezávazný sex. Potom by mělo následovat milovat ženy, nedělat z nich kurvy, lehké holky. Oni přece také mohou si užívat nezávazného sexu stejně tak jako vy. Potom byste se měli rozvíjet, učit se nové věci, nestagnovat. Mezi poslední bod patří, že byste si měli vážit sami sebe, milovat se a žít naplno. Tyto body, když budete dodržovat, tak vás to raketově posune kupředu. Věřte mi, ženy to vycítí a všichni to na vás poznají.